Conti Sport Contact 5. Continental představuje vysokorychlostní pneumatiku Conti Sport Contact 5. Vývoj pneumatiky Conti Sport Contact 5 byl cílen na sportovní výkon s velkými bezpečnostními rezervami, speciálně zaměřenými na brzdný výkon na mokru, zlepšení hodnoty valivého odporu a životnosti pneu. Pneumatiky používají adaptabilní běhounovou směs Black Chili Technology, která se pružně přizpůsobuje aktuální jízdní situaci. Sportovní pneumatika Conti Sport Contact 5. Při plynulé jízdě po dálnici vysokou rychlostí pracuje pneumatika s optimální frekvencí a minimálně se zahřívá. Jedna ze složek běhounové směsi, takzvané elastopolymery, pohlcuje přirozenou frekvenci jedoucí pneu. Přínosem je snížení valivého odporu, snížení spotřeby paliva a zvýšení kilometrového výkonu. Energie vznikající při brzdění je absorbována krátkými řetězci polymerů, které nazýváme Black Chili Viscopolymers. Absorbované energie se přemění do vysoké lokální teploty. To má za následek aktivaci dalších adhezních složek v běhounové směsi. Výsledkem je vysoká adheze a extrémní zkrácení brzdné dráhy na suchém či mokrém povrchu v kritických situacích. Zlepšení stability jízdy při průjezdu zatáčkou využívá osvědčenou technologii makrobloku na vnější straně pneu. Tato technologie umožňuje zvětšení kontaktní plochy pneu ve srovnání se standardní pneumatikou. Přínosem pro zákazníka je vysoká adheze a bezpečnost při zatáčení či jiných kritických situacích. Srovnáním výkonu pneu Conti Sport Contact 5 s předchůdcem vyplývá zřetelné zlepšení brzdného výkonu na mokru a suchu, zlepšení valivého odporu a znatelné zvýšení kilometrového výkonu. Sportovní pneumatika Conti Sport Contact 5.